Tak, dosáhli jsme dnešního vrcholu, což je takový malý vršek, který se jmenuje Mužský. Ženské tady nesmějí, myslím. No a zrovna jsme se jako s kolegou Vaškem bavili, že jsme pěkný ocasy. Protože místo toho, aby jsme za 8 tisíc jeli někde do Egypta si válet kůle, někde na pláž, je tam drinky all inclusive, nakupovat ty značkové věci, že, jak říkal, za $2 a jezdit se 4 kluky a potom 5, tak jsme si radši vzali týden dovolenou v robotě, aby jsme mohli jet tady do českého ráje, kde zima či je a chcát bude. A je to tady fajné, no. Akorát mě zajímalo, kdo to vymyslel, ten název, český ráj. No teda musím říct, že v ráji jsem se představoval jinak, trošku, takové jako něco lepší.